Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vojtěch Danihel. Pan Vojtěch Danihel je lékař, který byl jak dlouho v Německu? 8 let. 8 let. A jak je to dlouho, co jste se vrátil? Od ledna tohoto roku tak jsem převzal ordinaci praktického lékaře v Krušných horách. Rádnou jsem přinesl i dáreček, to je vlastně naše každodenní práce. Je to test na okultní krvácení ze vzorku stolice. Možná už to znáte. Kdo by to byl řekl, že kousek, jak to máme zůstat korektní, exkrementu dokáže zachránit život. Já vím, a tak jste přišel nabitej humorem, jak je vidět. Nepočkejte, ale ještě musíme dovysvětlit jednu věc. Vy jste byl v Německu 8 let. Já jsem, když to vezmu od začátku, začal jsem v Čechách, pak v roce 2015 jsem došel do Německa. A to se šel kam, ale? Já jsem začínal jako anesteziolog, protože jsem uspával lidi, pracoval jsem na jednoce intenzivní péče, pak jsem šel... Ale kde to bylo? Začal jsem v Karlových Varech, pak v Plzni jsem pracoval v fakultní nemocnici. V roce 2015 jsem odešel do Německa, kde jsem se vrátil zpátky k tomu ARu, znamená uspávání lidí plus ta intenzivní péče. A kolem roku 2020 tak jsem opustil nemocnici, začal jsem se věnovat praktickému lékařství nejprve v Německu. A v kterém městě? Markedvic, to je kousek za Chebem. Dojížděl jsem z Karlových. A teď jste se ale přesunul do obce. Já jsem z Karlových Valů a měli jsme chalupu v Krušných horách a vlastně vrátil jsem se tam, kde to mám rád, do Perninku. Pernink to je zhruba asi 20 km od Karlových Varů. Pernink? Pernink. Kolik to má obyvatel? Asi 650. 650. Doufám, že mě pan starosta neubil. No a teďko jste se tam vrátil, to je jako docela kuriozní příběh, jak doktor český doktor jde do Německa, standardní příběh, ale že přijde taky z Německa do Česka, je docela kuriozní, ne? Je to docela kuriozní, jako ale nejsem rozhodně jediný, znám jich víc a já jsem si teda vybral ještě takovou, řeknu, ta kuriozita toho mýho příběhu, že jsem si vybral takovou menší obec, respektive vesnici, respektive do toho mýho oboru patří 4 vesnice. No a potkalo se několik věcí dohromady, protože já dělám i horskou službu právě v té vesnici na Plešivci a kolegové z horské služby mě přesvědčili, pak pan starosta, respektive 4 starostové se z těch všech obcí krásně v tom zafungovali, vlastně i Karlovarský kraj. No ale jak vás přemluvili, jako čím? Jakože vám říkali, pojď tam dělat doktora. Víceméně, protože tam byl skvělý pan doktor, který už odcházel do důchodu a neměl za sebe nástupce. Aha. No a takže jsme se domluvali, hledali nástupce, už to několik zájemců předtím odmítlo. No a mě to tam pořád lákalo, protože to tam mám rád. A teda to místo. Mám rád to místo, ty hory, ty lidi tam a jedna z mých podmínek, prostě člověk má rodinu a tak dále. Nechtěl jsem ohrozit rodinu, takže prostě chtěl jsem mít hezkou ordinaci. A vlastně Karlovarský kraj a VZP v tom zahráli určitou roli, že to prostě bylo tak, aniž bych ohrozil rodinný. No a že to vybavili, tu ordinaci nějak. Máme to hezky vybavený. Vlastně teďka i koncept v republice, říká se tomu venkovské lékařství, kdy se vybavují ordinace nebo jaký určitý standard, tak aby jsme v té ordinaci zvládli plno věcí. A aniž bychom ty lidi museli hned odesílat do nemocnice. Někam posílat. Ono časem budete chodit zase s tím kufrem. Kufr je super. Já, když jsem začínal v Německu dělat praktika, tak jsem tam byl asi 3. den a najednou přišel fax jedný paní v domově důchodců, je špatně, tak mě šéfová tam vyraž na domácí návštěvu. Nikdy jsem to nedělal. Říkám, to byla první návštěva u německého pacienta. Já jsem dělal do té doby na ARu, takže prostě za sebou celý komplement nemocnice a teď najednou v ordinaci. Dobře, vyrazil jsem fonendoskop, igelitku, šel jsem. Na vrátnici, co tady děláte? Přidal jsem oktávku, česká značka, chlap s igelitkou. Říkám se, doktor. To vypadá, že jdete šmelit. Přišel, tak jsme se to teda vysvětlili, přišel jsem k pacientovi, ten teda bohužel už byl po smrti, protože byl to... Jste vybral hezkou příhodu. Přesně. No, bohužel v mém oboru to dost často bývá, ale tak samozřejmě teda napište papíry, ale říkám, ty sebou nemám, až tak teda přijďte za 2 hodiny. Tak jsem teda odešel a za 2 hodiny se vyměnila směna, já přijel modrou oktávkou s igelitkou a znova. Já jsem doktor, jdu tady dělat ohledání. Takže jsem si teda pořídil brašnu a s tou teda brašnou už to desnáš. Jo, no. Že jste si pořídil brašnu. No, ale jaký je rozdíl německý a český pacient? Jsou nějaký? Si podobný, jo, němečtí pacienti
když tam teda nějaký německý byli, protože tam je hodně cizinců všelijakých různých národností. Ano, národností. A jsou takový uzavřenější, chvilku mi trvalo, než jsem mezi ně pronikl. Taky jsem si to trošku zkomplikoval tím, že protože v tom stejném týdnu, kde jsem dělal tu návštěvu, tak onemocněl kolega, takže se najednou ze dne na den jsem seděl sám v ordinaci proti mě paní Weiss se svým takým trochu atypickým knírkem. A... S atypickým knírkem. No, takový po stranách tady uprostřední. Jo. Má takový rozjařený úsměv, když takže. Paní Weiss přišla na konzultaci výsledků a já tak na to koukám, a to nebylo jako špatný. A říkám, mi, akorát tady máte vysoký cukr, tak blíží se vám cukrovka, tak radši neomezte přílohy, nejeste brambory a tak dále. Jak brambory? Říkám, no tak jako můžete, ale míň. Ale my jíme jenom brambory. Do večera věděli všichni, že tam je nový český doktor, tady zakazuje brambory. A sestřička, to nemůžeš jim zakazovat, co si vypěstujou. No jo, to je pravda, oni si vypěstujou brambory. Já jsem vlastně byl na Bavorském venkově a tam opravdu to, ty sedláci, těch tam bylo hodně, každý tam si to usedlost, tak tam právě měli samozřejmě ty hospodářství, zvířátka a tak dále, nahoře v kamelíku svoji babičku, kterou jsme potom vždycky objížděli na ty domácí návštěvy, protože velký rozdíl je, že v Německu, aspoň v tom regionu, kde já jsem pracoval, jsou hodně žádaný domácí návštěvy, protože opravdu tam mají, oni se dožívají obecně hodně vysokého věku, takže tam mají hezky se některý starý o ty svoje babičky, dědečky, takže jsme tam vždycky dojeli do toho. Místa do toho. A šli jsme se na ně podívat. Do toho, jo, aby je nemuseli vozit aby do nás města. Nemuseli vozit. V Čechách se chodí míň na ty domácí. Ale a jak je to s nemocností a tak? Je to stejný? No Němci jsou na sebe hodně opatrný. Tam ty neschopenky lítaly, to bylo neskutečný. To v Čechách prostě, já jsem seděl třetí týden na obvodě v tom v Perninku, respektive v Horní Batně, kde jsem měl podobu rekonstruce. No a byl čtvrtek a já od pondělka nedal ani jednu neschopenku. Tak jsem byl úplně zoufalý, co budu dělat, jak tady nechodí lidi. No, to vypadá, že tady něco nefunguje. Přesně, nebo... to, v Německu jsem jí dával 20 denně a tady najednou nic. Tak jsem volal klukům, pan doktor Hinek, tak kousek, v Ostrově větší městě. A on říkal, neboj, do těch hor ty virózy přicházejí později. On měl pravdu a za týden už byla pláčeká. A ukotil jsem se, už tam byli pacienti virózy. No ale tak máte tady taky nějaký speciální pacienty? Asi máte, ne? Tady. Pacienty tady. Jako v obci, myslím. Jo, v obci. Speciální pacienty v obci. Jsem myslel tady jak... Tak minimálně jednou bych tady našel. Našli někoho, ale... V obci, v každé obci se najdou speciální pacienti. Ne, no to bývá, že jo. Ale, jo a pak jsou takový ty, co chodí často, že jo, co mají potřebu být u doktora denně. Jo, hodně často máme, protože tam máme obrovskou vietnamskou tržnici a chodí nám tam... A chodí nám tam pan Mao, který pan Mao. Vždycky zásadně, on je překladatel a my mu říkáme tak, protože s tím mám největší problém, protože ty jména mi dělali obrovský problém, zatím jsem se to ten 3/4 roku nebyl schopný. No. Takže když si volají o léky, tak musím říkat, prosím, rodné číslo, podle jména já vás nenajdu. Ale dobrý je, když se naučíte Nguyen. Jo, protože když se naučíte Nguyen, tak máte pravděpodobně 90%, že právě, to budou máme hodně. To je takový vietnamský Novák. Právě. Jo. Teď tam mám 50 a teď právě... Vy tam máte 50 Nguyen? Minimálně. A... Opravdu? Ježiš, to je za Nguyenová, no tam. Ale já mám reálně, jsou fajn. Jo, to já proti ním nic nemám, ale mít 50 Nguyenů, kdo se v tom má vyznat? Proto je vždycky, když volají, tak chci rodné číslo. Rodné číslo jsou různě starý, že jo? Teďko tohle je mladý Nguyen, syn starýho Nguyena. Oni tam jsou ještě a tenhle Nguyen měl křipku a tenhle ten ale bohužel je na tom hůř a tenhle se včera narodil, že jo? No. No ne, ale tak to Nguyen se nedá používat jako jméno, to k tomu se musí říkat ještě to křestní. Nezáleží, protože někdy je to příjmení a někdy to je jméno. Jo. A to poznám, a podle čeho to poznám? Že má v ruce něco, nebo co? Ne, podle toho, v jakém pořadí to je napsaný, že jo? A může být Nguyen Nguyen? Může. Může? Může být. Novák asi, no. No, ale tak na druhou stranu, tak vy jste v horách vlastně, dá se říct. Dá se říct v českých horách, no. Českých horách, no, tak, no, ale tak ty lidi by tam měli být zdravější. No, měli, ale... Nejsou. Přesně tak, tak ti to hospoda, cigárku a tak. Jo, takhle, že si to malinko devastujou sami. Přesně tak. No a tak jste tam rád potom, co jste se vrátil? Je tam hezky. Jo? No ne, tak vy jste kdysi sám agitoval za to, že ty německý poměry jsou lepší finančně. Přesně tak. Ano, když jsem odcházel v roce 2015, tak ta finanční stránka byla hodně motivující. Já jsem si koupil nový vysavač a můj kamarád, co dělal v Německu, přijel novým autem. V tom stejném týdnu jsme si to oba dva pořídili a tak nějak mě to trošičku nakrklo. Jo, byl takový divný týden. Byl takový divný týden.
Tak jsem teda šel do Německa, tam jsem, tam to teda bylo po téhle stránce fajn, ale po těch 8 letech už mi to tak nějak, něco mi tam chybělo a rodina, děti a hlavně třeba ten praktik v tom Německu má otevřeno až do večera, 3x týdně do 6 a bylo to mi to takový dlouhý. A skvětla se tahle příležitost, tak jsem ji vyzkoušel. No ty začátky v Německu teda byly krušný, no. Jo, krušný. No hlavně tou řečí, já jsem ji úplně nevládnul a když jsem teda začal na tom ARu, na té anestezii, tak asi po týdnu mi říkají všichni, hele, jako dobrý, jen si dej pozor, říkáš Einschlafen, Einschläfern utratit, ať si to nepamatuje. Nebojte se, já vás jenom utratím. To jsme si takovýhle niance vysvětlili a pak už to bylo lepší a lepší. No, tohle teda je smrťák, co jste teďko popsal. Taková opravdu pikantérie jazyková. Bohužel ten náš obor to upnul. No, ten obor, jo, tak to, takže tam byly takovýhle drobnosti, no a tak to jste vychytal po čase. Potom jsem to vychytal a pak jsem si zase našel novou výzvu. Takže jsem teda začal dělat to praktika. Do toho vlastně dlouho, celou dobu děláme horskou službu na tom Plešivci, tam je to taky. To vás taky baví? To mě taky baví. To je vlastně i tu, díky tomu, jak jsem dělal jako ARO a horskou službu, to už se docela hůř kombinovalo, protože byly víkendové služby v nemocnici, pak ještě na Horsku. Doma to bylo občas trochu těžší. No, těžší. A vy jste ženatý, máte děti? Mám ženu, mám manželku, tady 3 děti. Jo, 3 děti. A co vaše žena? Chodí na kurzy šití? Chodí hrát volejbal. Volejbal? Tancuje takhle po týdnu? No, vy se asi vidíte často, ne? My se vidíme často, pokud teda na znání jde nestetě. No, tak ona furt někde uspává. Jak uspává? Tu nejmladší. Nejmladší dceru. Dceru, já myslel, že anesteziologka. Ona je zubařka. Ona je zubařka. Aha, a taky tam? Ne, ta zatím ještě na mateřský. Dělá v Karlových Varech. Aha. No a tak jste zpátky doma, tak ona to za to stojí trošku, bej doma, ne? Je to fajn. Jo. Všechno má své výhody, nevýhody. Občas se mi potom Německu zasteskne, ale ne často. No tak vás tu vítáme. Děkuji. Vojtěch Danihel. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou buď tady v divadle Bez zábradlí nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.